část vystoupení mají pojmenovanou jako uvítání. Uvítit se na tom správném místě je mnohem jednodušší, protože tenhle to mnohem vidějí reaguje na pokyny plynu. Kvůli tomu do 39. patru je to o to náročnější, protože tam veškerá změna rychlosti musí být včas zachycena. Víceméně s předstírem, je to velice náročné na návyky. Ale kvality českého letounu L39 potvrzuje to, že je používán v mnoha akrobatickými skupiny na světě, jako jsou třeba Breitling Jet Team nebo Biele Albatrosy na Slovensku. Jaký je stáří vlastně těchto letounů, kdy byly vyrobeny? Si netroufám říct, ale většina těchto letounů a i ty, které létají v Americe, tak pochází ze Sovětského svazu a řekl bych, že ten rok výroby se pohybuje někdy 70. a 80. let. Vy jste hlavně pilotem Gripenu JAS-39, ale když se díváme na tohleto formaci čtyřčlenou, jak vlastně probíhá ta komunikace s řídícími JAS-ky? A výcvik těchto pilotů je z velké části dán i tím, že jsou to bývalí vojenští piloti a tam formační létání je jedna ze základních částí výcviku. Takže většina těchto pilotů jsou velice zkušení v létání ve formaci a se zvyšujícím se počtem letounů se i oni samozřejmě musí dovycvičit, ale už jim to nezabere tolik času, stále jsou to roky. Do výstupních plynů letounu a to pak tvoří pilotu kouzovou stopu. Skoro vypadá, že letom stojí, ale i tak se pohybuje bezmála 200-kilometrovou rychlostí. Že nevyužívá infračervené proporcionální rádění, nýbrž princip navedení kolejcové paprsky. No až tam, neboť právě začíná ukázka bojové činnosti Tak to je, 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 t
The Eagles with steel wings, coming in arrow formation on your left hand side crosswise. Pop this protein. They do not use any computer systems, everything is done manually. As if you're a single mind, rolling as they are tied to each other. Watch an assemble. Not just voice, but this pussy. Towards us at a speed of 1,000 kilometers per hour. Start pitching up. The sticks are back, a challenge against gravity. Converting into that top from double victor formation. Now, stop. Peaking at 7,000 feet above ground level. Hey, and the others are coming for your greetings. Potes proceed.